Chtěla bych vás všechny pozvat na výstavu Shifted Realities, protože si myslím, že výstava nabízí spoustu pohledů na náš současný svět, spoustu interpretací, že je velmi bohatá a názorově, výrazově, obrazově. A že věřím, že si tu vlastně každý něco najde a že nabízí nějakou novou citlivost taky k našemu současnému světu, který se nám denně mění před očima.